zpívají Dagmar Becáničová a G. Jo, děti, teď se bojí. Tak to jsme všichni ukryli. Zatím se nebál, ne? Říká, já už mám jednu, já nechci druhou. Opakuji, tento hřebec je potomkem slavné drezurní klisny Jeny, s níž Dan Kominda vyhrál mistrovství republiky. Takže, Dášo, gratulujeme, že máte takového koně. Takže prosíme, Dagmar Vyzáničovou, aby nám koně přivedla v Česné defile. Kdo zaslouží na těch 4 letech jeho? Ať si zvyká, že jo. Víš, až ti s tím vyčem, no? Víš, jo, to je drezura.